hezký den. Po dvou týdnech se vám opět hlásíme s novinkami z České Lípy. V tomto dílu Českolipského magazínu vás seznámíme s novým ředitelem příspěvkové organizace Sport a také vás informujeme o půjčování koloběžek, které jsou od května k dispozici v Městském informačním centru. V únoru vypsala Česká Lípa výběrové řízení na nového ředitele příspěvkové organizace Sport. Přihlásili se dva kandidáti a o vítězi rozhodla komise jednoznačně. Je to vlastně současný technický manažer příspěvkové organizace, pan inženýr Jaroslav Češka. Myslím si, že se jednoznačně komise shodla na tomto kandidátovi. Myslím, že projevil hluboké znalosti nejenom příspěvkové organizace, ale takové nasazení, drive, inovátorství. Město také vítá, že se do vedení dostal člověk, který v organizaci působil a tak zná její běžný chod a aktivity. Ve funkci jsem od 1. května a v současné době nebo do konce roku nás čeká generální oprava kogenerační jednotky a dotažení veškerých investic, které jsou naplánované z předešlých let. Určitě nás čeká velká akce 4. ročník Českolipského citycross runu a dále pak naplánované akce, jako jsou outdoor hry. Jsme rádi, že máme takového nového ředitele. Organizaci teď je potřeba personálně doplnit. Za tím účelem byla vyhlášena další výběrová řízení na správce jednotlivých areálů, takže očekáváme, že až tato výběrová řízení doběhnou, takže bude organizace v plné formě fungovat ke spokojenosti nás všech. Město chce podporovat sport, takže myslím si, že společně s příspěvkovou organizací prostě budeme hledat možnosti, jak sport lidem přiblížit, jak umožnit třeba některým cílovým skupinám sportovat za přijatelné ceny. A takže si myslím, že se to bude opravdu dařit. Vedení města zároveň oceňuje dosavadní práci bývalého ředitele Pavla Císaře, který v organizaci působil necelých 5 let. Nastartoval tu organizaci, dostal ji do takové formy, která vytváří dobrý odrazový můstek pro nového ředitele. Ten se trvávat v příspěvkové organizaci nebude v žádné pozici, je to jeho rozhodnutí, ale samozřejmě pokud by se rozhodl spolupracovat se současným ředitelem, tak i on je vítán. Chtěl bych mu také tím poděkovat, jakým způsobem mi dal možnost se naučit některé ty věci, které v té organizaci jsem měl možnost si vyzkoušet. Jsem měl možnost nahlížet a podílet se na vedení té organizace jako celkové. A tím jsem mohl načerpat ty zkušenosti, které bych teď rád uplatnil. Výběrové řízení na nového ředitele pak Česká Lípa vypsala i pro příspěvkovou organizaci Kultura. V tomto případě se jedná už o druhé kolo. Komise opravdu hodně diskutovala, váhala a nebyla jednoznačně přesvědčená o tom, který kandidát by to měl být. Proto jsme se rozhodli, abychom rozšířili možnost jako okruhu uchazečů, tak jsme snížili kritérium, že nemusí být dosaženo vysokoškolské vzdělání. Domníváme se, že dobrý manažer může být i ze středoškolským vzděláním, obzvlášť v tomto oboru. Nový ředitel by pak měl do organizace nastoupit od 1. července. A z příspěvkových organizací se přesuneme do informačního centra. To si nově pro obyvatele, ale i pro turisty připravilo koloběžky, které si zájemci mohou půjčit nejen tam, ale i na dalších dvou místech. Česká Lípa zavedla půjčovny koloběžek začátkem května a to hned na několika místech. Koloběžky se půjčují i vracejí tady u nás v České Lípě v turistickém informačním centru a v Centru pro kulturu a vzdělávání v Novém Oldřichově a v turistickém centru Kamenickém Šanově. Aby si mohl zájemce koloběžku půjčit, musí na jednom z těchto míst vyplnit formulář. Zájemce přijde, vyplníme s ním protokol o nájmu koloběžek, kde se uvede jméno toho dotyčného bydliště, číslo občanského průkazu. V tabulce zaškrtneme, které konkrétní koloběžky si půjčuje, případně i helmu. Domluvíme se ještě potom na době vrácení a na místě, kde koloběžku vrátí. Lidé se můžou půjčit koloběžky, na jak dlouho uznají za vhodné. Maximální doba jsou 3 dny. Před výpůjčkou se pak lidé musí seznámit s řádem o užívání koloběžek. Pro některé skupiny lidí město zavedlo i zvýhodněné půjčovné. Výhodou si myslíme také snížené půjčovné pro seniory na 60 let a studenty do 26 let, to je o 50%. A také budeme poskytovat půjčovné rodinné, kde to vstupné by mělo být také ovlivněno cenou a může si rodina půjčit 4 až 5 koloběžek současně. Hlavním důvodem, proč se Česká Lípa pro půjčovny koloběžek rozhodla, je zvýšit cestovní ruch ve městě.
nejenom, že si budou půjčovat koloběžky lidé z České Lípy, ale i vlastně návštěvníci, kteří sem přijedou a budou moct tady dosáhnout zajímavých cílů, protože Česká Lípa má nádherné okolí a na té koloběžce přece jenom přesun je rychlejší než pěšky. Doporučujeme je třeba trasu po cyklostezce nebo takové ty vhodné trasy pro koloběžky, ale de facto je prostě na tom člověku, jak si tam dojede, jenom musí splnit prostě tu podmínku, aby to v tu danou dobu na tom daném místě vrátil zpátky. A jsme u konce. Na další porci novinek a zajímavostí z České Lípy se můžete těšit opět za 2 týdny. Do té doby naviděnou.